děkujeme opět dozadu. Ano, děkujeme, jako všichni na děkujeme. Já vejdu, jste stejně mokrý, ale nechcete fakt jít sem. Do you guys want to come? Jo, nechcete. OK. Ale nevadí. Já mám rado, že jste tady takhle, protože přichází píseň, kdy chci vždycky, abyste zpívali. Tak sváně si uslyším tamhle stát, to bude zajímavý. Ale vás bych konečně mohla krásně slyšet. Mám vydaný úkol, takže přichází Progress Date. To znamená, že chci od vás slyšet. Děkujeme. Děkujeme.